Těch 8 let, co budeme držet smutek, nesmí do tohoto domu vítr z ulice. Jako bychom zazdili dveře a okna cihlami. Žádná tajemství před sebou nemáme. Přesto ji proklínám! Na koho se zdívala? Odpověz. Jo. Ty. Na nikoho. Ty čupko vlezla! Měla bys je vzít do jiné vesnice. To tak, prodat je. Ne, Bernardo, vyhandlovat. Pepe Romano si chce vzít Angustias. Fifleno. Náno. Stůj! Já si se svým tělem můžu dělat, co chci. Dokud mě z tohoto domu nohama napřed nevynesou, budu rozhodovat o svém i o vašem. Neubíjej mě. Nejsme už jedna krev. Jsme jako dvě přítelkyně, nebo nejsme? Nejsme. Ty mi sloužíš, já ti platím, nic víc. Bernarda si myslí, že ji nikdo neporazí. Ale netuší, jakou sílu má mužský pach mezi osamělými ženami.